Noha dost slušně vyšvih. Ale ani nevím, co dělal. Prej prodával zbraně do Jugošky, prachy, dokonce ho sledovala Biska. No. Každopádně se dostal do dost zajímavých společností. Jiřinka, to je prostě pravá dáma. Ta ona hovoří jako dáma, jo. Ale vlastně o sobě neřekne nikdy nic. Takže vlastně člověk se nedozví, odkud je, co má za sebou, kolik má na kontě, kolik je vlastně let, vlastně nevíš nic. No. Za to já jsem jí teda vyblil úplně všechno. Dobrý den. To je ale milá návštěva. Vítám vás, pánové. Přeji příjemný večer. Ahoj, lásko. Ahoj. To je Jakub, náš nový společník. Víš, jak jsem ti o něm vyprávěl, veď? Jakub Brána, to mě těší. Mě taky moc těší. Jiřina. Tak doufám, že se vám v našem společném podniku bude líbit. Mně se tady teda líbí už teď. Tak ty si dáš jako obvykle a vám můžu nabídnout to tež. On si dá Irenku, víš, jak jsme se dohodli na tom. Co dohodli, vole? Irenka, prosím tě. Jo, takhle. OK? OK. Můžu rovnou? No jistě. První dveře. Dobře, děkuju. Ahoj. Jiřinka byla vlastně něco jako moje máma. Moc krát děkuju. Není zač. Taková pěkná, mladá máma. Mistr